Ve střední škole zemědělské v Lančkrouně by už na jaře měla stát nová mlékárna, díky které se studenti budou moct lépe naučit vyrábět sýry nebo třeba jogurty. Získají tak lepší praxi, díky které by pro ně mělo být jednodušší najít si po škole zaměstnání. Hnedka tady za tím otvorem, který tady před sebou vidíme, tak bude to vlastní srdce té mlékárny, kde bude pastér, kde se bude zpracovávat to mléko, a hnedka navazující místnosti, každá bude mít svůj účel. I když mlékárna by měla být hotová v květnu nebo červnu, studenti ji budou moct používat až na začátku příštího školního roku. Bude moct vlastně vyzkoušet si vlastní mlíko a bude mít ještě větší obzory pak po konci školy, že bude moci dělat do mlékárny. To zase postaví tu školu na lepší úroveň, než je teď, a myslím si, že naše škola na to má. Jsem velice ráda, že tohle jakoby škola pro nás dělá, protože se toho velmi naučíme jakoby navíc, protože jiné školy toto nemají. Náklady se budou blížit k 10 milionům a financovány budou z dotací. Problémy při stavbě byly hlavně s podmáčenými sklepními prostory, kde by v budoucnu měly stát mrazící boxy. Mlékárna ale není jediným projektem, který se teď realizuje. Tady vidíme vlastně prostor, kde bude pitevna nová. Je to připravené pro 3 stoly a tady přímo, kde stojíme, tak tady je taková přípravna. Škola rozjela stavební práce ve velkém a myslela také na zvířata. Ta dostanou nový výběh. Je to tak vymyšlené, aby se tady mohli chovat a množit zvířata, která byla původně chovaná na selském dvoře. A to ještě není vše. Studenti se také musí někde vzdělávat v botanice. Tady by mělo vyrůst arboretum, kde budou pěstovány rostliny, které původně byly pěstovány v republice. A bude tady probíhat venkovní výuka. Z probíhajících modernizací nemají radost jen současní čtvrťáci. Ti si těch novinek už moc neužijí. Veronika Polášková, OIK TV. Každý všední den v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Krasobruslařská škola Česká Třebová uspořádala ve spolupráci s provozovatelem místního zimního stadionu další ročník již zavedené akce pod názvem Karneval na ledě. Je určený pro širokou veřejnost a měl by zábavnou formou ukázat dětem krásy zimních sportů. Zástupci veřejnosti nejen dětského věku se společně s členkami krasobruslařského oddílu nejprve rozcvičili. Čekal je totiž nelehký úkol, a to prověrka bruslařských dovedností. Děti si mohly vyzkoušet základní krasobruslařské prvky, jako jsou burstíky, čáp, jízda ve váze i kolektivní spolupráci ve dvojicích. Zvládnutí nejen základních prvků všem návštěvníkům předvedly členky školy v rámci vystoupení nazvaného Malíři. Své umění nechali vyniknout za zvuku pohádkové melodie Miluju a maluju, kterou proslavil Václav Neckář. Ta muzika je dobrá a jako, že tam prostě musíme být hodně synchronizovaný. Líbí se mi celá choreografie, má to pěknou písničku, je to rychlý, já moc napomalý teda nejezdím, takže pro mě je to výhoda. Veřejnou premiéru si v dalším vystoupení odbyly členky školičky. Jejich jízdu doprovodila píseň Beruško, půjč mi jednu tečku. V 2014 jsme začali a vystupování jsme někdy asi začali jako trénovat listopadu někdy. Programová nabídka obsahovala i další aktivity. Byly připraveny i spousta soutěží, na kterých si každé dítě individuálně mohlo zasoutěžit. Příchozí se ale mohli zabavit i během volných jízd. František Kusí, OIK TV. Národní dům v České Třebové hostil 11. ročník burzy pivních suvenýrů. Více než 30 prodejců zaplnilo připravené stoly nejrůznějšími předměty spjatými se zlatavým mokem. Zájemci mohli rozšířit své sbírky zejména o pivní podtácky, etikety, víčka či případně účtenky. V nabídce nechyběly ani sklenice. Objevily se například i zapalovače, placky nebo balonky. Podle sběratelů má jejich vášeň více než 20 různých oborů. Do České Třebové míří zástupy návštěvníků dvakrát ročně. Ti, kteří se nemohli zúčastnit lednové burzy, si to budou moci vynahradit letos v srpnu. František Kusí, OIK TV. Po roční odmlce způsobené nepřízní počasí by se od 23. do 24. ledna mělo ve ski centru v Říčkách v Orlických horách opět závodit. Mezinárodní měření sil žatstva ski interkritérium má na programu již 53. ročník.
Připraveno je několik inovací. Novinkou letošního ročníku bude samozřejmě místo zahájení, slavnostního zahájení ve čtvrtek, a to bude přímo v obci Říčky. A druhou novinkou je z hlediska účasti zemí. Zatím máme přislíbenou Brazílii, která se účastní v Říčkách z Quintergritera naprosto poprvé. Mnohem bohatší zkušenosti mají se závodem účastníci například z Velké Británie, Nizozemska, Kazachstánu, Lotyšska, Běloruska či Ukrajiny. Očekává se pochopitelně také přihlášení reprezentantů České republiky a Slovenska. Právě v závěru se v nejvíc zemí přihlašuje, protože Quintergritérium je vlastně prvním závodem, mezinárodním závodem této kategorie. Lyžaři i lyžařky budou bojovat o medaile v kategoriích do 14 a 16 let. Ti nejúspěšnější by se jednou možná mohli vydat ve stopách slavných závodníků, kteří právě v Říčkách odstartovali hvězdnou kariéru. Z posledních let je to samozřejmě Šárka Záhrobská, jsou to sourozenci Kosteličovi a je to třeba Veronika Zuzulová ze Slovenska. To jsou takový nejmarkantnější jména z té poslední doby. Soutěžit se bude nejen o vyhlas, ale také o celou řadu cen. Organizátoři museli sehnat prostředky nejen na odměny. Konání celé akce má pokrýt rozpočet přesahující 1 milion korun. Na tom sponzorství se podílí 23 sponzorů finanční smlouvou, dále 17 sponzorů, kteří dávají věcné ceny pro závodníky, a 10 dalších sponzorů nám pomáhá nějakým způsobem technickou pomoci. Klíčovou roli bude hrát také počasí. Podle předpovědi by však trať měla být v takové kondici, která zaručí, že se 23. a 24. ledna bude závodit. František Kusí o IKTV.